Den Pardubického kraje klepe na dveře. V pátek 31. května od 15 do 21 hodin se můžete na Pernštýnském a Komenského náměstí v Pardubicích těšit na bohatý program. Regionální potraviny, prohlídky úřadu, ukázka práce záchranných složek a zajímavý kulturní program, který vyvrcholí ve 20 hodin na Pernštýnském náměstí vystoupením operní pěvkyně Dagmar Peckové. Den Pardubického kraje v pátek 31. května. www.pardubickýkraj.cz